První posádky odstartovaly do letošní 44. rally Bohemia ze Staroměstského náměstí v Mladé Boleslavi v sobotu 1. července ve 14 hodin. Čekalo je 150 ostrých kilometrů rozdělených do 11 rychlostních zkoušek na 6 rozmanitých úsecích. Atraktivita rally především stále těží z unikátních tratí na Hodkovicku, Železnobrodsku a v podhůří Jizerských hor. Zdejší extrémně klikaté silničky v horském terénu plné vracáků a serpentin jsou oprávněně považovány za to nejlepší, co v rámci mistrovství České republiky máme. O tom hovoří i rychlostní průměry dosahované na rychlostních zkouškách, které patří vždy k těm nejnižším, i bez nutnosti významného použití nepříliš populárních zpomalovacích retardérů. Některé vložky byly hodně těžké, hlavně díky proměnlivému počasí, kdy se střídal suchý povrch s hodně mokrým během přeháněk. Tovární jezdec týmu Škoda Motorsport Jan Kopecký vyhrál rally Bohemia již po 7., což se v historii této rally nikomu nepodařilo. Díky tomu se stal po 3. v řadě mistrem republiky a v kariéře již celkově po 5. Kopecký byl nejrychlejší v 7 z 11 rychlostních zkoušek a v českém šampionátu získal již 17. výhru v řadě. Třicetiletý pilot se dočal soutěže s centrem Mladé Boleslavy, dostal po 2. rychlostní zkoušce a první místo již neopustil. Pecha porazil o 69 sekund, Černý zaostal o dalších 27 sekund.